Ahoj, vítejte u cestovatelského podcastu Kompas. Batoh, Horizont Můžete se těšit na inspirativní příběhy z cest. praktické rady a tipy. a rozhovory se zajímavými hosty. Od mikrofonu vás zdraví Betty. Antonín, A Pavel, užijte si poslech. studium v zahraničí vyžaduje odvahu. A vyjet například do Mnichova a zároveň do Amsterdamu, možná ještě větší. Sice se pořád bavíme o Evropě, ale přece jenom člověk nikdy neví pořádně, co ho čeká. A jsem hrozně rád, že tentokrát moje pozvání přijala Eliška Polejová. Ahoj. Ahoj. Se kterou se právě dneska budeme bavit o její cestě za studiem právě do zahraničí. Moc děkuji za pozvání, jsem moc ráda tady. Super, jsem rád, že jsi dorazila. Uh, už jsem zmínil destinace. My se někdy tady v podcastu bavíme o celých zemích, regionech a někdy naopak právě jenom o městech, ale ono i ty města jsou dost zajímavý a nemá to být jenom o pokrytí právě jako toho, co navštíví ve městech, ale o tvé cestě ke studiu zahraničí. Což je něco, co si myslím, že nedávno jsem se o tom bavil třeba s jedním kamarádem, že sám 10 let zpátky, nebo jak dlouho to je od Gimplu, tak jsem nad tím přemýšlel, že možná ty příležitosti tolik nebyly, že mě ani nenapadlo, že by člověk vyrazil do zahraničí a ty jsi tu příležitost vlastně jako využila, ačkoliv to vlastně bylo až během studia na vysoké škole, je to tak? Ano, je to tak, přesně. To znamená, nešla si třeba na Gimpl a pak jsi neřekla, hele, půjdu rovnou do zahraničí třeba na vejšku, ale vlastně nejdřív si šla, pokud si dobře pamatuju, vybavuju na Karlovku? Ano. Já jsem ale chtěla vyjet už na střední škole, protože nás poměrně hodně vyjíždělo ze spolužáků. Jenomže z finančních důvodů to nebylo zase tak možný, hlavně třeba na té vysoké škole, potom člověk dostává stipendium a dává to větší smysl potom i po té jako akademické cestě, protože se člověk může posouvat trošku víc než na té střední škole, kdy je to sice jako dobrá zkušenost, ale nemá tam třeba nějakou akademickou přidanou hodnotu. Mhm. Takže ty jsi vlastně jako tu první cestu využila skrz Erasmus+, je to tak? Přesně tak. Byla jsem vlastně na Karlově univerzitě na marketingu a vyjela jsem ve druhém ročníku na jeden Erasmový půlrok do Mnichova. Mhm. Ale já jsem si vlastně odstudovala i ten letní semestr na Karlově univerzitě, protože ten Erasmus na té škole v zahraničí jako začíná trošku později. Já jsem tam vlastně zvládla jako si přidat jeden ještě další semestr, tím pádem jsem o nic nepřišla, protože ty školy začínají jinak, no. A já jsem začínala někdy v dubnu asi s Erasmem a ten normální semestr jde někdy do května, když člověk zvládne všechny zkoušky, takže jsem vlastně nemusela nic přerušovat, vlastně jsem o nic nepřišla. Takže to bylo taky vlastně výhoda jako tohohle z toho. Super, no. Tohle bývá častá obava lidí, že ví, že to uznávání třeba i předmětů bývá problém. Takže nechtějí kolikrát, nejsou tak motivovaný vyjet třeba na Erasmus ke studiu v zahraničí, protože ví, že budou mít doma problémy nebo nějaké komplikace k tomu včasnému možná dostudování. Proto třeba zároveň ten semestr nechávají fakt běžet, mají zapsané zkoušky, i dejme tomu na té Karlovce a v momentě, kdy třeba dodělají Erasmus v zahraničí, pokud to jde časově takhle poskládat, tak přijedou vlastně rovnou do zkouškového ještě dál v Česku. To se taky stává, potom je to teda samozřejmě náročnější, člověk si třeba nemůže tolik užívat, ale já jsem potom na svém dalším studiu, na magisterském studiu, taky dělala 2 školy najednou a zvládnout se to dá. Takže o tom se můžeme potom taky pobavit, vlastně jak jsem vyjela potom na magistra, protože tam jsem využila ten Erasmus pro další posouvání a pro mobilitu, ačkoliv jsem potom vlastně nedodělala ten magister tady v Česku a vyjela jsem do zahraničí na celý magisterský studium. Rozumím. Když jsi nastoupila nebo na Karlovku, tak po jaké době jsi potom vyrazila i na ten Erasmus? Já jsem odstudovala 1 rok na Karlově univerzitě, který byl covidový, takže to bylo hodně online. Vlastně jsem odstudovala spoustu předmětů, protože to bylo možný, protože tam nebyly žádný přesuny mezi učebnama, mezi školama a šlo to vlastně všechno přes ten Zoom. Tím pádem jsem toho měla hodně a mohla jsem si i dovolit vlastně odjet potom v tom vlastně druhém ročníku, no, takže jsem odjela ve 4. semestru. OK, takže vlastně jako ten letní semestr to je až. Přesně tak, ano. Mhm. Mhm. Proč Mnichov? Já jsem jsem chtěla do Německa, protože jsem měla vlastně na Gimplu němčinu, chtěla jsem si ji zlepšit ještě a přihlásila jsem se do německy mluvících měst, tedy Berlín, Mnichov a Curych.
a dostala jsem se teda do Mnichova, takže ono si člověk jako nemůže úplně přesně vybrat, on si tam jako člověk udělá nějakou prioritu, ale ten Mnichov se mi hrozně líbil, že jsem tam byla právě už někdy se střední školou, jsme byli na nějakém výjezdu a říkala jsem si, že to je super vlastně město pro studium, tam je v létě taková ta anglická zahrada, spousta lidí tam sedí, má tam piknik, je tam spoustu vody, jsou tam hory a já chodím ráda do hor, což mi tady chybělo trošku, takže jsem odjela tam a zároveň to byla příležitost studovat nějakou školu, na kterou by se třeba normálně nedostala, protože jsem byla vlastně na LMU, což třeba v nějakých oborech může být jako selektivní škola. Takže ten Erasmus ti dává prostě nějakou příležitost studovat něco, kam se normálně, ať už třeba teda finančně, nebo i právě takhle jakoby selektivně nedostaneš. Mhm. Um, Tvoje zkušenost s Německem, respektive konkrétně s tím Mnichovem, už nějaká předtím byla? Vyrazila jsi tam třeba někdy na nějaký vánoční trhy, nebo jen tak se jako podívat, nebo jsi prostě tam přijela a bylo to jako všechno nový? Jo, když jsme byli v Cernu, tak jsme vlastně projížděli přes Mnichov potom a byli jsme tam v tom muzeu, to Deutsches Museum, ale jinak jsem vlastně s Mnichovem moc jako zkušenost neměla, no. Ale jako byla jsem v něm, aspoň jsem jako věděla, do čeho jdu. Když jsem jela do Amsterdamu, tak jsem v Amsterdamu nikdy předtím nebyla, ale jenom jsem jako věděla, že tak Amsterdam, tak to nemůže být tak hrozný, každý tam jezdí na dovolenou, všichni mi to líbí, takže to bude v pohodě určitě. Takže jsem tak jako jela hodně do neznáma, no, a tak on člověk z těch sociálních médií už jako ví, jak to všude vypadá. Takže to nebylo něco, že bych vůbec nevěděla. A v případě toho Mnichova sedlo ti to, když jsi tam přijela, bylo to vlastně to, co naplnilo to město jako očekávání? Určitě. Myslím si, že na ten první výjezd to bylo vlastně takový bezpečný, protože jak už teda Mnichov je bezpečný, tak i to není tak kulturně odlišný od nás. Takže když člověk jako nemá žádnou předchozí zkušenost s tím studiem zahraničí a zná ten jazyk, tak to není kulturní šok, nemáš takový ten pocit, že jsi jako homesick, že potřebuješ domů a zároveň vlastně to město je plný erasmáků. Tam jezdí spousta lidí, takže tam je velikánská komunita a i když třeba ty lidi na té škole, který byli moji spolužáci, se s námi tolik nebavili, protože oni nemají tolik důvod se vlastně minglovat tam s nějakýma erasmákama, kteří tam jsou půl roku a zase jako odjedou, tak je to vlastně energie nějaká, kterou oni dávají do toho přátelství. Tak ale i tak jsem tam jako nebyla sama, protože ta erasmácká skupina je tam velikánská, takže tam byly furt nějaké aktivity a byl to jako vlastně strašně hezký takovej jako vstupní prostě můstek do toho, z toho zahraničního světa. Ty jsi mluvila o nějakým homesick pocitu, já si dokonce říkám, že tím, že Mnichov není zas tak daleko od Česka, že kdyby se nějaký takový dostavil, tak se dá vlastně celkem rychle zdrhnout na víkend domů. Je to Dá tak? se dojet, vlastně vlakem to trvá teda nějakých 6 hodin, ale autobusy jezdí, student agency vlastně, nebo RegioJety, tak ty jezdí za 5 hodin, tam jsem v Praze zpátky a uh, není to nikdy problém, jako dojet někam na víkend, ale zároveň je to potom vlastně, že to člověka tíhne, jako je domů, ale to nechceš si jako z toho Erasmu takhle utíkat, protože potom, co z toho máš, když jako seš jako víkendy pryč. Takže já jsem vlastně tenkrát možná odjela jednou, jenom že jsem potřebovala kvůli doktorům, ale jinak jsem se snažila opravdu být a jako užívat si ten Erasmus, protože to taky není fair potom, jako někdo vůbec nemůže odjet, že to je daleko, tak jsem to chtěla mít tak jako takovou tu celou experience toho, no. Jasně. Jaká byla tvoje příprava na ten pobyt tam? Musela jsi asi že jo, zařídit možná nějaký bydlení, zajistit nějaký papírování a tak dále. Jak se k tomu přistoupila? Já jsem v Mnichově měla štěstí, že jsem dostala vlastně pobyt, nebo vlastně ten byt od nějaký studentské organizace, kterou tam oni mají pro všechny ty vysoké školy. Takže tam jsem to dostala třeba měsíc předtím, než jsem vlastně nastoupila vůbec. A jela jsem si tam vyzvednout klíče a už jsem platila teda jakoby jeden měsíc bydlení, když to můj semestr ještě ani nezačal, ale tak to nebyl takový problém. Byla jsem moc vděčná za toto bydlení, protože jinak je s tím problém a lidi se z toho potom stresujou. Ale většina těch Erasmových bydlení se uvolňuje třeba 14 dní před začátkem semestru. Mám s tím zkušenost s jinýma spolužákama, že vždycky to takhle bylo, že takhle jako těsně před tím Erasmem něco dostanou vždycky. No. A nebo se to dá nějak vždycky vyřešit. Takže příprava nebyla zase tak velká. Já jsem si teda oprášila němčinu, takže jsem si vzala nějaký kurzy němčiny potom na Karlovce, který tam vlastně máme zadarmo. Ale mám pocit, že jsem je snad ani nedodělala tenkrát, že jsem vlastně nemohla kvůli tomu odjezdu, ale tak bylo dobrý se do toho trošku nějak jako dostat, protože jsem věděla, že tam těch předmětů, které jsou v angličtině potom, není tolik a člověk si musí vzít jakoby německý předměty.
A ono s těma rodilejma mluvčíma potom, který jsou třeba odněkať jako z Bavorska z hor a mají akcent, tak to nebylo úplně jednoduchý. Tam jsem měla jeden předmět, který vlastně zval hosty z různých odvětví, což bylo strašně zajímavý. Ale někteří se ani nepřipravili žádnou prezentaci, takže mluvili prostě z patra a já jsem se neměla čeho chytit, takže jsem musela být pořád napnutá a když jsem ztratila linku, no tak jsem byla celou hodinu potom už jako, to už jsem se potom nedokázala do toho dostat zpátky. Takže to mi pomohlo vlastně, že jsem jako musela mluvit a musela jsem dávat pozor. No. Tady teda velký obdiv, protože pro mě i třeba v angličtině to studium, a to si myslím, že angličtinu mám dobrou, tak studovat a prostě jakoby dávat pozor při velmi odborných tématech může být náročný. Tak, aby si z toho člověk něco odnes, aby neměl pocit, že dobře udělal si nějaký výpisky, ale vlastně jako odchází, že vůbec neví. Takže kor v němčině, což je že nějaký pro nás většinou ještě další jako jazyk, tak nemusí být úplně snadný. Takže to teda klobouk dolů. No, děkuju moc, ale tak já si myslím, že to zvládne každý, když je takhle hozený potom do studený vody a když musí, tak se s tím člověk prostě popere. Jo, naučíš se v tom prostě plavat. Myslím si, že jo, no. Já jsem takhle byla jsem v Mexiku, jenom jako na výletě a tam jsem se musela vlastně dorozumívat jako s těma rodilejma mluvčíma, který ale vůbec neuměli anglicky a používala jsem nějaký ten Google Translate a to bylo jediný, ale pak jsem se potom naučila ty fráze. Já španělsky nemluvím teda, já jako rozumím něco teďkon, malinko, ale musela jsem taky. A člověk potom se fakt do toho dostane hodně rychle. Jasně. Co město jako takový má kulturně třeba co nabídnout? Je tam jako co dělat? Mnichov je teda zajímavý pro třeba asijský turisty hodně, tou architekturou, pro Pražany možná tolik ne, protože tam přece jenom po té válce jakoby hodně těch budov bylo zničených, takže to není zase tak hezký jako Praha, nemá to tu strukturu, ty domy nemají moc těch fresek, ale samozřejmě tam je zachovaný historický centrum, takže to je jako je malebný, ale není tam toho tak strašně moc, je tam samozřejmě automobilový průmysl, takže BMW, potom v létě tam jsou ty hory, ale Mnichov dle mého názoru je spíš jako město pro život. Je to strašně bezpečné město, je to zelený město a dá se tam jezdit na kole, což pro mě je potom, co jsem studovala v Amsterdamu, hrozně důležitý. Ještě nutno říct, já teď žiju v Mnichově vlastně, já jsem se potom Erasmu přestěhovala do Mnichova, nebo po Erasmu, vlastně po té zkušenosti Erasmový, tak jsem se vrátila a mám to vlastně blízko do Prahy, takže to město potom v létě je úžasný, jako je fakt plný vody, může tam člověk se koupat všude, je tam vlastně řeka, která teda není moc velká, ale je koupací, je taková, jako není moc hluboká a člověk jako může dělat spoustu aktivit, v zimě potom na hory, nebo právě teď vánoční trhy a různý takovýhle aktivity, které tam to máme, tak to se jako dá dělat všechno. Ale jako kdyby tam člověk jezdil nějak často, tak se to omrzí. Jo. No. Ale na pivo, na Oktoberfest, samozřejmě takovýhle všechny jako festivaly a akce tam jsou, no. Mhm. Ty jsi zmínila tu bezpečnost, která v souvislosti s Německem poslední dobou trošku pokulhává, nebo aspoň se to tam k nám takhle dostává skrz média. A zároveň říká, že Mnichov je vlastně jako bezpečný. Máš, a teď nemyslím jako nějaký statistiky a podobně, ale minimálně pocitově nějaký srovnání třeba s těma dalšíma místama, nebo prostě třeba se to nějak jako řeší, nevím, mezi kolegy, který teďka máš, nebo dříve studenty. No, myslím si, že Mnichov a mnichovská policie je jako na tom velmi dobře. Já sleduju dokonce jako policejní kanál na Instagramu a opravdu se jako hodně snaží. Mají kamerový systém, potkávám policii, takže jako nikdy jsem neměla žádnou špatnou zkušenost, díky bohu, ale třeba když jezdím večer autobusem, tak opravdu jsem taková podezřívavá a opravdu se mi nikdy nestalo, že by tam mě někdo jako nějak ohrožoval. Naopak, pán mi spíš udělal kompliment na to, co mám na sobě, ale jako opravdu jako z duše prostě hezký kompliment a ne žádný ten catcalling. Kdežto v Amsterdamu tam, ne že by místní jako nějak ohrožovali, ale ono tam bývá hodně turistů, který potom tam konzumují bůh ví co a v centru jako to může být nepříjemný. Tam jsem právě se s tím catcallingem jako setkala, ale nikdy ne v míře, že bych byla nějak jako ohrožena, protože také vypadám evropsky a moji spolužáci v Amsterdamu, kteří jsou třeba asijského původu, tak ty se setkali jako s rasismem tam. Ty byly pronásledovány dokonce jako ze zastávek a
tam se člověk musí dát trošku větší pozor. Já jsem potom žila blízko v takový, tak tam je vlastně surinamská jako vlastně minorita, která tam žije a oni mají mezi sebou občas nějaký nespory. A když se do toho člověk přimíchá, tak to může být nebezpečný. Jako, slyšeli jsme tam výstřely dokonce, takže tam si člověk musí dát pozor. Jako ne, že by napadli jako nás, ale člověk se prostě přimíchá do něčeho. No. Takže Mnichov v tomhle tom byl mnohem bezpečnější. Tam jsem se s ničím takovým nikdy nesetkala a vlastně se tam teďko na vánočních trhách třeba, tak tam jsou zátarasy, sice jako tam musí být, jsou tam opatrný, ale vědí, co dělají, no. A ty jsi říkala surinamská komunita, nebo? Oni tam měli nějakou kolonii, Jo, asi jo, no. no. Takže tam je spousta vlastně, tam jsou tam jako různý trhy, surinamské jídlo, a tam mají takovej vlastně řetězec, jmenuje se to FIBO, je to něco jako McDonald a ten je právě namíchaný z těch jako tradičních nizozemských pochutin s těma surinamskýma, je to všechno hrozně smažený a to tam jako vlastně konzumují víc než ty tradiční McDonaldy a KFCčka. Jo, vlastně pravda, Nizozemci tam měli, no. Němci měli zase trošku jinde, ty spíš když už měli, tak po Africe, takže tak. Co studium jako takový? Sedlo ti i to? To znamená průběh výuky nebo ten styl, který bude určitě zase trošku jiný, než to, co zažívala v Praze. Mm-hmm. No, to Německo, tak to bylo vlastně oproti Praze nebylo zase tak jiný, než třeba Amsterdam. Jako v Mnichově tam to probíhalo celkem normálně, jako na poměry Karlovy univerzity. Karlova univerzita má taky vlastně 2 semestry, LMU má taky 2 semestry, takže tam nebyl žádný velký rozdíl. Jediný rozdíl byl v tom, že teda ten letní semestr šel až jako do celých vlastně našich prázdnin. Takže já jsem dělala poslední zkoušky až někdy v srpnu, na což jsem vlastně nebyla zvyklá a pak jsem musela rovnou nastoupit do toho zimního semestru tady vlastně zpátky na Karlově univerzitě v září, takže jsem si v prázdnin toho tolik neměla. Ale tak to vůbec nevadilo, já jsem si užila to léto i tak. Takže tady říká, že vlastně ta podobnost je mezi Prahou a právě Mnichovem víceméně, jako je to přibližný. Je to přibližný. A když to pak srovnáš ještě třeba se studiem v Amstru, a teď myslím vyložit zase tu školu? Tak já jsem v Amstru byla na 2 vysokých školách. Já bych možná první řekla, jak jsem se na to dostala, protože to je taky zajímavý příběh, který vlastně jako může člověk využít s tím Erasmem, protože já jsem se dostala tenkrát na Primaster, což je vlastně program, který umožňuje studentům překlenout nějaký nedostatky, který mají, takže já jsem třeba neměla na bakaláři statistiku a všechny další podmínky jsem jako splňovala na přijetí na toho magistra v tom zahraničí, jenomže ta statistika vlastně mi chyběla, takže oni mi dali nabídku doplnit tu statistiku, ale nebylo jasný, že mě přijmou. Já jsem ji pro ní musela splnit a statistika pro mě teda byla docela těžká. Takže to byl takový risk odjet tam a nevědět, jestli teda jako můžu nastoupit nebo ne. Samozřejmě i taky finanční risk. Tím pádem jsem vymyslela, že se přihlásím na Erasmus. Já jsem teda tím pádem musela najít nějakou školu, která bude mít vlastně podmínky nebo vlastně nějaké jakoby přihlášky s tou amsterdamskou nějakou univerzitou. To by bylo jedno kterou, ale hlavně by to bylo v Amsterdamu nebo blízko. Našla jsem právě politologický studium a přihlásila jsem se teda na politologii, na magistrát, na Karlovku, což teda byla teda jedna podmínka k přijetí. Pak jsem se musela přihlásit na ten Erasmus, což bylo možné jenom z toho důvodu, že jsem studovala bakaláře už na té Karlově univerzitě a byla jsem v tom systému, protože ty přihlášky na Erasmus bývají někdy v lednu, v únoru a pak se právě vyjíždí až jako v září, ale přijímačky na magistry se dělají někdy v březnu, dubnu, takže vlastně člověk musí jakoby mít hrozně nějakých podmíněných, aby to všechno vyšlo, ten plán. No nakonec to vyšlo, takže jsem se dostala jak na Erasmus, tak na ten magistra a pak jsem vlastně mohla odjet na tu jinou univerzitu. Je to vlastně jako svobodná univerzita v Amsterdamu, Vrije Universiteit. A tam jsem teda studovala politologii, kterou jsem ale nikdy předtím nedělala, a magisterskou. Takže to bylo dost náročný. Já jsem vlastně ani nezačala ten semestr magisterský v Praze. Já jsem vlastně okamžitě odjela. Což je taky vlastně možnost, kterou jako lidi můžou využít. No a zároveň jsem nastoupila na ten primáster, takže jsem dělala tak jako obojí. Výhodou bylo, že jsem dostala bydlení od té Erasmácké univerzity, protože v Amsterdamu je to velmi náročné dostat bydlení. Je to taky hodně drahý. A bylo taky vlastně teda zajímavé to srovnání mezi těma 2 univerzitama, protože jako VU,
která je ta vlastně svobodná univerzita, kde jsem dělala Erasmus, je univerzita, která má jeden kampus. Takže tam jsou všechny budovy, všichni lidi se tam tak potkávají, může se tam právě jakoby víc mísit mezi oborově a byla tam jako jiná atmosféra, bylo to takový, že lidi jako zůstávají na tom kampusu, oni mají vlastně i svoje vlastní velikánské univerzitní město, kde ty lidi bydlejí a jsou tam teda aktivity, které člověk může jako využívat, byla tam posilovna přímo jako v té škole, bylo to takový jako novější mi přišlo. Když to ta Amsterdamská univerzita, ta UvA, jako Universiteit van Amsterdam, tak ta je starší, je vlastně hodně tradiční, tím, že se rozrůstala vlastně z toho centra města, tak tam má jakoby nějaký ty starý kampusy, pak má ale jakoby novější a jde to tak jako od toho centra všechno dál. Tím pádem se ty lidi nepotkávají potom tolik, no. Takže nějaký technický obory mají ten vlastní science park, nějaký ty humanitní obory, tak ty jsou třeba v centru, já jsem byla tak jako mezi se sociálními oborama. A no, bylo to vlastně víc zaplněný teda Nizozemcema, který ale už má nějaký vlastní okruhy přátel, který vlastně odcházejí po škole dělat své vlastní koníčky, nezůstávají úplně tak jako na kampusu, ale my teda nějaký jako ty mezinárodní studenti jsme tam teda spolu byli a bylo to taky moc příjemný. Ale byl to teda jako velký rozdíl mezi těma dvěma univerzitama. Co byl taky rozdíl oproti teda Praze třeba, je, že oni nemají 2 semestry, oni mají rozdělený studium do period, takže tam vlastně jsou jakoby v jednom semestru, jsou myslím si, že 3 periody a člověk se zaměřuje vždycky v té jako jedné periodě buď třeba na 1 nebo 2 předměty, ale hodně intenzivně. No a pak má zase v té další periodě jiný předměty, některý se teda jako klenou jako díl, ale většinou je to tímhle tím způsobem jako naplánovaný, takže jako když třeba v Praze mám větší teda možnosti toho, co dělám teda přes ten týden, tak se mi to ale třeba může míchat potom, no. A v tom Amsterdamu jsem teda opravdu jako hodně jako zaměřená na nějakou jednu věc a můžu se do toho opravdu ponořit. Mhm. Ta spolupráce teda mezi tím Erasmem a pak magisterským studiem bylo to jako za sebou, anebo to prostě mohla všechno začít tím pádem najednou? Já jsem odjela do Amsterdamu a začala jsem teda dělat ten můj Erasmus, který byl teda udělaný přes tu Karlovu univerzitu na té VU. Musela jsem vlastně splnit všechny ty podmínky, musela jsem dovíst nějaký ten minimální počet kreditů a taky vlastně odstudovat minimální počet té politologie. Já jsem teda vlastně nestudovala jenom politologii, protože jsem měla možnost v té mojí smlouvě, že musím dovíst třeba nějakých jenom 50% nebo 60% politologických předmětů, ale vzala jsem si právě teda i nějaký předměty z marketingu, studovala jsem tam spiritualitu, takže jsem tam dělala nějakou jogu a takovéhle věci, takže to bylo hrozně zajímavé, že tam byly takovéhle předměty, které jsou trošku netradiční, že si člověk může jako osvěžit to studium něčím novým. A zároveň jsem teda dělala ten primáster a pak jsem ho splnila na té druhé škole a tím pádem jsem se dostala na magisterský studium a ukončila jsem vlastně moje studium, nebo přerušila jsem studium na Karlově univerzitě po splnění všech těch podmínek Erasmových, takže ten výjezd mi vlastně dal nějaký prostě můstek nebo nějakou příležitost, dal mi čas, dal mi peníze, dal mi vlastně stipendium a ubytování. A to je právě pointa podle mě toho Erasmu. Tahle nějaká mobilita a flexibilita. A samozřejmě jako fakt, když člověk splní ty podmínky, tak to tam jako nezáleží na tom, co člověk dělá po Erasmu. On ti jenom otevírá dveře a každý člověk ten Erasmus může využít jiným způsobem. Některý lidi to využívají na to, že mají třeba odpočinkový semestr, jedou někam víc jako sociálně, jedou se bavit a jiní lidi právě používají třeba víc ten Erasmus na tu akademickou cestu a nebo právě na to dostat nějaký čas, jako na to se rozhodnout, co třeba jako bude v budoucnosti, no. Pro mě to bylo tak, že kdybych vlastně nezvládla ten primáster, tak jsem se pořád mohla ale vrátit a mohla jsem pořád jakoby pokračovat v mém studiu a dalo mi to teda jako strašně moc příležitostí vlastně se rozhodnout a získat ten čas, no. Mhm. Pokračuješ celou dobu, ať už bakalář a zároveň teda potom magistr, který teda byl v zahraničí nakonec, v nějakém jako podobném oboru? Jasně, dělal jsi tu politologii, která ti pomohla vlastně se někam potom dostat, ale co je vlastně tvoje hlavní zaměření? Je to komunikace? Ano, jsou to komunikační studia, já jsem teda dělala marketingovou komunikaci a public relations na Karlovce a pak jsem pokračovala v communication science, takže to bylo víc vlastně zaměření na výzkum, což byla taky jakoby velká
jako velká jiná pro nás, protože na Karlovce je to hodně prakticky zaměřený, té teorie tam je taky docela hodně, ale ne tolik výzkum. Na té univerzitě v Amsterdamu já jsem vlastně jakoby magistr vědy, MSc, což znamená, že tam člověk musí udělat vlastní výzkum, jsou tam různé laboratoře a mají tam fakt hodně vybavení. Já se teda nejsem jistá, kolik vybavení má Univerzita Karlova, taky určitě hodně, ale třeba není tak přístupný těm studentům. Nebo třeba ne studentům, kteří mají od toho oboru toho výzkumu trošku dál, protože ten marketing třeba nedělá tolik výzkum jako hlavy. Když to v tom Amsterdamu bylo jako docela častý, že lidi dělali normálně eye tracking nebo si dávali EKG a vlastně zkoumali nějaký i takovýhle jako marketingový jako věci nebo komunikační věci skrz ty metody vlastně, které jsou jako opravdu hodně vědecký. Což bylo super, protože tam byla ta podpora tohohle z toho, já jsem se účastnila hodně studií, já jsem sama teda potom nedělala žádnou jakoby vlastně takovouhle jako medickou studii, ale účastnila jsem se mnoha, dostávala jsem na to potom kredity nebo nějaké jakoby finanční odměny, ale vlastně to mě taky jakoby motivovalo potom dělat jakoby víc nějaký takovýhle výzkumný věci a zabývat se víc vědou a nějakým tím jako esenciálním výzkumem. Taky ta statistika, kterou jsem dělala na primástru, tak tam mi to umožnila. Jo. Takže ta věda ti sedla. Je to něco, co tě jako bavilo? Bavilo, určitě, no. Akorát, že potom vlastně jakoby ve vědě pokračovat někde v zahraničí nebylo pro mě úplně jednoduchý. Co by bylo možná udělatelný, by byl doktorát, protože v Amsterdamu funguje doktorát trošku jinak. Vlastně oni vás jako zaměstnají na té univerzitě a člověk tam normálně učí a jako udělá si ten doktorát a nemusí třeba si schánět tolik ty svoje vlastně vedoucí těch prací, dostane to všechno přidělený a vypisují se ta místa vyloženě jakoby na web, jako kdyby to byly pracovní pozice. Takže to by byla jako jedna z možností, jenomže Amsterdam je fakt opravdu jako docela finančně náročný a je to takové město, kde člověk jako rozdává peníze, ale moc jich nedostává. Protože to k tomu tak vybízí, tam je toho hodně co dělat, jelikož tam to počasí přes zimu třeba není tak hezký, takže tam vlastně mají obrovský zábavní průmysl. Mají tam spoustu filmů, mají tam právě třeba i filmovou kartičku, že se chodí na filmy, platí si měsíčně nějaký poplatek a můžeš chodit furt do kina. To tam dělalo hodně studentů. No, takže tam člověk jako utratí strašně peněz, když třeba chodí jakoby ven jíst. Já bych to ale já musím říct, že bych to jakoby nedoporučila lidem, kteří ty peníze jako nemají, protože já jsem si toho všimla na tom svém prvním Erasmu, kdy jsem teda se snažila šetřit, ale on člověk, jakoby, když šetří, tak z toho potom jako tolik nemá, no. Jako doporučila bych potom se na to teda nějak vydělat peníze, abych se nemusela tolik omezovat. Protože jsem měla spolužáka, který potom vyjel po mně vlastně do Mnichova a ten na tom byl jako hůř s připraveností finanční a nelíbilo se mu to tolik, protože už měl nějakou tu laťku ode mě nasazenou, že to bylo dobrý, no ale pak to jeho jakoby očekávání bylo taky jakoby vysoký a nedokázal to nikdy jako naplnit. Tím, že se omezoval, tím, že si jenom vařil, nikdy nechodil nikam na jídlo. No, takže to byla škoda. Samozřejmě jako když ten člověk jako tu příležitost nemá, tak je skvělý odjet. Jako z těch stipendijních peněz se dá vyžít. Ale jako když člověk potom má tyhle zážitky na celý život, já z toho teďka žiju, já teď, když pracuju vlastně, jsem jako na full time, tak pořád mám jako vzpomínky z Erasmu a pořád vlastně mě to nějak jako nabíjí a kdybych si ty vzpomínky neudělala, kdybych byla jenom doma a šetřila, tak vlastně třeba ty vzpomínky tak silný nemám, no. Mhm. Jo, je pravda, že i s tím stipendiem, ono strašně záleží. To stipendium je v nějakých stovkách, možná dneska už vyšších stovkách eur, ale vlastně jako nedokáže častokrát v některých místech pokrýt všechno. Mm-hmm. Strašně záleží. Moje zkušenost třeba z Barcelony, tak tam to bylo hodně jako a spíš jsem potřeboval nějaký peníze navíc. Naopak v Remeši ve Francii, kde bylo jako spousta peněz ještě každý měsíc a mohl jsem to využívat na nějaký cesty. A vlastně jako zároveň součástí toho výjezdu je to, že člověk si to chce fakt jako užít a nechce přežít, že jo? Nechce jenom jako přežívat na nějakých sušenkách a prostě vědět, že nemůže se podívat do muzea nebo do galerie a tak podobně. No.
co byla výhoda teda v Mnichově je, že galerie a muzea mají každou neděli jenom za 1 euro. Takže člověk vždycky se tam může jako i s nějakým malým budgetem vyžít. Ale přesně jak říkáš, no, jako by člověk si to chce užít. Uh, já jsem dostávala nějakých 600 euro, myslím, což teda potom bylo to není úplně férově udělaný. Oni vlastně 600 euro dostávají lidi na tu zemi, ale potom ve velkoměstě to stojí mnohem víc než na nějakém maloměstě. Takže nejde jenom jako o země, ale jde i o tohle jako vlastně geografické rozpoložení. Měla jsem taky nějaký spolužáky, který jeli potom někam na Balkán a ty si tam užívali. To bylo krásný, protože člověk potom, když jako ty finance nemá, tak se musí teda rozhodnout, jako jestli teda pojedu někam, kde to je opravdu drahý, jako na ten západ, anebo potom spíš jakoby východně a může ten zážitek být mnohem lepší z toho Erasmu. No, takže to si musí člověk potom jako zvážit. Mhm. Když jsi byla v Amsterdamu, vyrazila jsi i někam jako do těch dalších měst, Haag, co tam je, Rotterdam a dál? Jo, cestovali jsme, ale neprocestovala jsem celý Nizozemí. Byla jsem v Rotterdamu, byla jsem v Hágu, já jsem se vlastně dostala i jako do té československé komunity, kterou tam máme. Když tam byl 17. listopad, tak jsme byli pozvaní právě do Hágu, tak jsme byli na nějaký té ambasádě, tak jsme tam potkali vlastně se všema těma, nebo ne se všema, ale s velkou částí těch československých studentů, kteří jsou v Nizozemí. Byli jsme i na nějakých jako jiných meetupech v Amsterdamu, tam jsme se potkávali, takže jsme si vyměňovali zkušenosti, podporovali jsme se v ubytování, třeba když někdo hledal, nebo sociální zdravotní pojištění, to taky člověk musí řešit, když třeba chce pracovat a v Nizozemí to bylo důležité, protože tam člověk, když pracuje, tak vlastně dostává nějakou půjčku na studium a vlastně potom má jakoby zadarmo ježdění po Nizozemí, takže to se jako vyplatí. Člověk to musí právě potom jakoby zvážit, jestli se to vyplatí. Jako, když tam budou chtít zůstávat ty lidi, tak určitě. Když člověk pak odjíždí po nějakém jednom roce, tak třeba to tak ne. A já jsem teda nepracovala, já jsem se rozhodla, že nebudu pracovat tím pádem, protože jsem vlastně měla ty 2 školy, takže to bylo dost, já jsem se ani neměla čas, takže já jsem toho jako tolik řešit nemusela, ale přišla jsem o nějaký výhody tím pádem. Kdybych pracovala, tak jsem dostávala nějaký příspěvky na bydlení a příspěvky jakoby na žití, jakožto student, no. Mhm. Je to teda tak, že právě zejména při tom studiu, celém studiu magistra v Amsterdamu si musíš ještě platit školní? Mají tam školní? Mají tam školní, ale vlastně všechny ty školy mají stejné školní. Myslím si, že to stojí nějakých 2500 euro na rok, což v poměru s jinýma školami v zahraničí vlastně není tolik, protože v Anglii, v Americe se to školní, no tam je to je nemyslitelný částky a v tom Nizozemí je to jako uplatitelný. A ten magister tam taky trvá jenom rok, některý jsou jednoletý, některý jsou dvouletý. Takže to člověk vlastně může docela rychle si odbít a nemusí na tom jako tratit úplný mění vlastně na tom studiu v zahraničí. Jo, to jsou částky, který vlastně říkáš, jsou srovnatelný prostě se soukromýma školama vysokýma v Praze, takže to je si myslím v pohodě. Jakože zase samozřejmě ty náklady v zahraničí na život jako takový jsou vyšší, ale to studium vlastně stojí tím pádem, kdyby někdo volil třeba mezi soukromou školou zejména a tou zahraniční, tak vlastně jako podobný. A samozřejmě bavíme se ještě o té kvalitě a tom puncu vlastně toho, že když jedeš jako do zahraničí studovat, tak na to dobře koukají třeba i lidi nejen v zahraničí, ale potom i když se vrátíš. Určitě, přesně tak. Zároveň ale teda pokud máš Erasmus, tak nemusíš platit školní. To je jenom jako zdůraznit, že když se to teda opravdu nedá, když se to nedá uplatit někým, tak to je skvělá příležitost vlastně někam vyjet. V Německu se školní neplatí vůbec žádný a tam vlastně nezáleží na tom ani kolik je člověku let, můžeš studovat úplně kdykoliv, takže to je taky docela fajn vědět, že člověk může vyjet takhle a jsou i různý programy, který třeba Českobavorská nějaká asociace, který podporují ty studenty i doktoranty, takže tam určitě jakoby se dá vyřešit nějaká finanční situace potom. Jo, některé země to mají dokonce tak, já myslím, že Dánsko částečně, že když člověk přesně ještě k tomu studiu nějakým způsobem pracuje, i když kolikrát je třeba ze zahraničí, tak dostává nějaké příspěvky. Ve Francii už jenom tím, že tam jedete studovat, tak dostáváte něco jako sociální stipendium, takže to je taky vlastně hrozně příjemné. Dostává ho každý, nehledě na to, jestli je Francouz nebo odjinud. Takže jsou to nějaký jako tisíce navíc, který prostě se ale hodí. To určitě, ano. Takže ty jsi žádnou nějakou ani brigádu třeba během těch studií ani v Mnichově, ani v Amstru neřešila?
Já jsem v Mnichově brigádu měla, oni tam mají takový systém, jmenuje se to minijob, takže když je člověk student, tak se může přes nějakou aplikaci, nějaký portál vždycky třeba zabukovat nějakou jednu směnu a přivydělat si třeba 80 euro, a což člověku potom jako pomůže s nějakým výletem. A nemusela jsem ale řešit nějaký ten zdravotní a sociální, když to v Amsterdamu by to bylo složitější s tím, takže jsem potom vlastně si volila tu možnost tohle z toho odložit a vlastně teď vydělávám právě si jakoby zpátky a jsem si vyčerpala všechny rezervy, tak to teď jako dodělávám s tvojí vlastně prací teď v Mnichově. Ale hodně lidí pracuje, jenomže taky jakoby dostat nějakou, jak to říct, jako nějaký práce, které jsou manuální třeba v obchodech, tak se dají sehnat, jenomže v Nizozemí je to tak, že dostáváte zaplaceno podle toho, kolik já mám let. Takže oni vlastně najímají spíš mladší, kteří jsou pro ně levnější do nějakých supermarketů, než jako nás, jako zahraniční studenty. A když už teda nějak nás jako najmou, tak chtějí třeba, aby jsme mluvili jako nizozemsky. Takže to jako není zase tak jednoduchý, ta poptávka je tam hrozně velká, je tam hrozně moc jako zahraničních studentů a tak se tam bijou ty pracovní pozice, no, takže to může být náročnější, no, může to trošku trvat, jako není to úplně jednoduchý. No, když člověku je potom třeba 25, že jo, před 25 je nějaká ta nejvyšší jakoby věková nebo platební kategorie, která se těm jako zaměstnavatelům nevyplatí. Jo. Mm. Ty jsi zmínila tu nizozemštinu, jak je na tom holandština u tebe? Tak já tím, že mluvím německy a anglicky, tak tomu rozumím, ale neumím mluvit holandsky. Ono by se mi to ani jako nevyplatilo. Já jsem nikdy nepotřebovala mluvit holandsky, protože tam všichni, ale i jako 80letý babičky prostě opravdu mluví perfektní angličtinou. Nikdy jsem se nesetkala s tím, že bychom se někde nerozuměli. Takže člověk do toho není úplně jakoby dokopaný, no. Ale kurzy holandštiny tam jsou zadarmo vlastně pro cizince, takže tam, když člověk složí nějakou tu zkoušku, tak se jako holandsky naučit může. Pro lidi, kteří nemají němčinu, je to těžší. Pro mě to prostě nemělo tolik význam, no. Ale myslím si, že skoro ve všech zemích jakoby evropských jsou ty kurzy vlastně toho jakoby mateřského jazyka potom té země jakoby zadarmo. Takže to člověk může využívat a je to docela hezký potom si nějak jakoby osvěžit obzory a rozšířit si takové jazykové znalosti. A je ti ten jazyk sympatický? To znamená poslechově a tak, jak funguje? No, ono se o nich říká, že chrochtají, No, jasně, že jo? no. Ale tak oni mají to ch, ale já to neumím teda úplně přesně, ale no, tak oni jsou takový vtipný, ale sympatický. Tak oni jako Nizozemci jsou hrozně fajn lidi, jenomže mají prostě svoje okruhy přátel, do kterých se je těžký dostat, když člověk nemluví třeba právě nizozemsky. Já si myslím, že to je asi ve všech zemích takhle, že takhle člověk prostě, když je zvenku, tak se musí přepínat kvůli němu a vlastně do té angličtiny, což potom jakoby do nějakých takoby intimních prostředí jako není příjemný pro ty lidi, ale v nějakém jako studentském prostředí to nebyl vůbec žádný problém, tam se vždycky přepínalo do angličtiny, tam všichni opravdu mluví anglicky jako velmi dobře. Samozřejmě já jsem taky studovala v angličtině, takže to byla taky podmínka těch mých spolužáků, kteří byli z Holandska. Ale potom jsem se jako do žádné jakoby vyloženě nizozemské skupiny, která by byla jako čistě z Nizozemců, nedostala. Myslím si, že ten jazyk byla jako překážka potom. Mě ještě rovnou zajímá jedna praktická věc a nerad bych na ní zapomněl. Tím, že jsi vlastně jako dokončila studium magistra v zahraničí, titul MSc, je to tak? Já to vnímám něco jako takový jak inženýr. Je to tak? Že třeba MA je víc takový ten klasický magistr, MSc, ono to asi nebude úplně na stejné úrovni, ale takový jako vlastně inženýr, že to znamená větší výzkum, větší třeba důraz na nějaký technikálie. Ano, byl by to ten ekvivalent v Česku, no, Co podobného. Tím, že žiješ v Německu, nevím, jestli jsi řešila třeba uznávání v rámci Česka toho titulu. No já jsem jako v Německu dodávala samozřejmě diplom jako do práce, ale tam ty zahraniční tituly jakoby akceptují asi víc než v Česku, protože Češi tomu třeba nerozumějí tolik, co to je teda MSc, tady nějaký, ale ti Němci jsou na to už zvyklí, ty mají vlastně, ty už dlouho vyjíždějí někam za titulama do zahraničí, takže tam je to běžnější a nikdy jsem s tím neměla problém.
Co je skvělý v Německu, je, že si můžu studium odepsat z daní, protože si to vlastně započítávám do svých nákladů, což je hodně častý právě u magisterského studia, protože magisterský studium tě vlastně potom pomáhá s nějakým jakoby dalším vývojem pracovním, tím pádem se to může dát do těch nákladů. No. V Česku to úplně nejde, ale to mi taky jakoby zlevnilo situaci, protože vlastně jakoby těch 2,5 tisíce euro, já nevím, kolik to je to moje vlastně stipendium, nebo to školní teda, pardon, tak to si vlastně můžu odečíst, já jako nedostanu to všechno zpátky, ale dostanu nějakou část. No. Jasně. Já v Česku ještě vlastně doteďka kombinuju studium jak veřejné školy, tak soukromí. Teď jsem jednu nedávno dokončil jako bakalář a teďka pokračuju na magistra. A tím, že to je v oboru, ve kterém zároveň podnikám, tak si můžu, nebo dávám si prostě do nákladu cenu toho školního, ale zároveň trošku nevýhoda, častokrát tyhle ty soukromé školy nejsou, možná, já nevím, jestli to je nějak zákonně daný, ale oni kolikrát nejsou jako plátci DPH. Já jsem plátce DPH, docela by se mě hodilo, kdyby ta cena byla součástí ještě jako, kdyby tam vlastně bylo to DPHčko, to už není, no. Ale pořád ano, do nákladu si to můžu dávat, což je celkem fajn. Ale u veřejných škol to vlastně možný není, že jo? Přemýšlím, no, tak tím, že je máš zdarma, tak se dlouho k tomu placení nedostaneš, to bych musel asi hodně prodlužovat a pak bych to musel řešit. No, jasně, no, a pak bych to musel řešit s účetní, jestli by to vůbec šlo. Ale je to jako fajn, že i takovéhle věci potom jdou. Jdou si vlastně odečítat i knížky, což jako spousta lidí to neví, že učebnice, když si jakoby někdo kupuje, nebo právě jakoby knížky oborový, všechno se to dá do nákladů, jako všechno se vlastně dá odečíst. Tak to je ideálka. V rámci toho Amstru si nechtěla zůstat? Jakoby chtěla se zpátky vrátit, nebo jakoby lákalo tě zpátky to Německo? Takhle, tak já jsem měla tu výhodu té němčiny a to Německo mi prostě dává mnohem větší možnosti v tomhle tom, protože v komunikačních studiích nebo marketingu máš jako možnosti dost omezený, když mluvíš třeba jenom anglicky a tam jakoby je tam je velká konkurence, tam je strašně moc lidí, kteří tam jezdí, kteří mají velký budžety a kterým je vlastně jakoby jedno, že tam budou platit hodně peněz, ale chtějí prostě žít v tom Amsterdamu, jako o to jim jde. Ale je to skvělé město, je to hrozně město nabitý energií, pořád žije, jako nic tam jako neumírá večer, když to v Mnichově potom, tam jsou zasnutý světla a jako šluz, jako už se nežije moc, jsou tam jenom jakoby nějaký čtvrti, který třeba trošku víc žijou večer, ale jinak je tam vlastně pohoda, což člověk potom ale i chce, když pracuje. Ono, když člověk pracuje, tak jedeš domů a nemáš už moc jako náladu na něco divokýho, ale já jsem teda tím pádem vlastně hledala práci jakoby v tom Mnichově, protože to pro mě bylo blízko do Prahy a chtěla jsem být blízko horám, protože potom roce a půl, 2 letech nějak v tom Amsterdamu jsem měla trošku pocit, ano, bylo tam hrozně placatý a měla jsem pocit, že potřebuji nějakou strukturu terénu. Takže to bylo skvělé, potom se přestěhovala do Mnichova, dostala jsem na právě práci. Já jsem jako byla otevřená jiné možnosti v Německu, ale ta geografická poloha toho Mnichova, to spojení pro mě bylo jakoby nejlepší. Amsterdam přes zimu je dost hrozný, já jsem jezdila na kole totiž a ono se stávalo dost často, že jsem třeba ani nemohla jako jet dál, protože ten vítr, který tam oni mají, je tak silný, že to tlačí proti tobě a ty šlapeš a tak se to dá, ale to kolo vůbec nejede. No, hodně tam prší, takže já jsem přežila vlastně 1 zimu v Amsterdamu a potom jsem se před tou druhou zimou, kterou jsem tam měla naplánovanou, tam jsem se odstěhovala, takže jsem se jako 30. listopadu odstěhovala, že už to ne a byla jsem pryč, byla jsem právě už jako v Mnichově. Ale jako samozřejmě léto je tam krásný, když člověk jezdí nějakým MHDčkem, tak se to dá. MHDčko je tam teda dost drahý, ale spousta jako mých spolužáků tam zůstávalo, snažilo se najít práci. Někteří právě tam jako práci mají, ale teď to je kolik, 1 rok to je vlastně od toho, co jsem absolvovala tento studium, tak se taky hodně lidí teď vrací zpátky, protože ono potom, když se nenaučí ten jazyk, jak už jsem říkala, tak tam je prostě omezený možnosti jakoby s nějakým potom jakoby dalším životem. Když jsi zmínila právě tu cyklistiku, dají se ty města srovnat? Předpokládám teda, že Amsterdam je připravený na kola mnohem lépe. Na všechno, ano. Ale i v tom Mnichově se teda dá dobře jezdit, jsou tam nějaký cyklostezky a podobně. Jo, určitě. Jakoby ten Amsterdam, ten má ty vyznačený cyklotrasy vlastně červenou barvou, takže člověk pozná všude, jako tady je cyklotrasa. V Mnichově to takhle vyznačený krásně není, ale těch cyklopruhů je tam taky hodně. Cyklostezka tam vlastně vede podél řeky,
podél které vlastně jezdím potom do práce každý den. Takže tam ta infrastruktura je mnohem připravenější než teda minimálně v Praze, která je ale kopcovitá, takže to nemůžeme vyčítat v Praze, protože stejně těch cyklistů by tady třeba tolik možná asi nebylo kvůli tomu terénu. Ten Mnichov a vlastně i Amsterdam jsou relativně placatý, Amsterdam teda úplně, ale Mnichov tam má jakoby jenom má pár nějakých kopečků, který se dají úplně v pohodě zvládnout jako bez přehazovačky. No a já teda vlastně jezdím každý den a myslím si, že mě to právě naučil Amsterdam, nebejt z cukru a je takovou za každého počasí. A je to hrozně příjemný potom před prací, po práci vlastně jako jet a mít nějakou jako pohybovou aktivitu, nějaký sport, trošku se dát jako okysličit mozek. Takže to bych tady vlastně dělat nemohla. Teď, když jsem vždycky, jako když navštěvuju vlastně Prahu, tak mi to chybí, jo. Ale zároveň mi taky chybí to, že asi nemůžu vlastně nikde číst knížku, že já se čtu hrozně ráda v MHDčku a tady v Praze jsem zvyklá na to, že si sednu a čtu si a to vlastně v těch jiných městech úplně nejde. Ona taky ta veřejná doprava není úplně tak dobrá, protože v Praze jsme zvyklí na strašný luxus s tou dopravou. Tady všechno jezdí na čas, víceméně, všechno je krásně propojený, člověk se dostane opravdu fakt všude a možná si to tolik neuvědomujeme. Ty jiný města jsou buď teda hodně přeplněný, jako ty vagóny, anebo zpožděný, vlastně jako klidně mají víc jako metro linií, ale to neznamená, že jsou třeba dobře postavený nebo že dávají smysl úplně. No a myslím si, že teda ta doprava jako tady u nás je o hodně levnější. Jako člověk opravdu může jezdit a v Amsterdamu i v Mnichově to občas jako není volba jezdit na kole, ale nutnost. Chápu. Bezpečný to tím pádem asi je. Předpokládám, že řidiči aut versus cyklisti možná nejsou tak velký téma jako právě v Česku. No, v Amsterdamu je kolo king. Jako tam opravdu králuje těm silnicím nade všema, nad autama, nad chodcema. V Mnichově je pořád teda auto king. Já jsem začala nosit helmu v Mnichově. Já jsem ji předtím nenosila. Vlastně nebyla nutnost, nebo tak jako. Samozřejmě prostě ono to bylo hrozně bezpečné. Já jsem jezdila vlastně domů 25 minut, ale téměř jsem tam neměla žádný semafory a bylo to jakoby pořád po té mojí cyklostezce, která ale jako ani nesousedila s tou silnicí, která byla třeba oddělena nějakým zeleným pruhem, takže jsem jela tak jako bez zastavení pořád jako v jedné linii a jediný, kdo mě ohrožoval, jsem byla já sama, když to prostě v Mnichově pořád tam jakoby se dělím o tu silnici a v Praze tak tady ještě s kolejema a s tramvajema, tak tady ze vším možným, no, takže to by bylo jako rozhodně nebezpečnější, ale helmu právě nosím, protože tam jako nejsou tolik zvyklí na cyklisty ještě pořád, ale moc jako hodně se to zlepšilo. I od té doby, co jsem tam vlastně studovala před těma 3 rokama, tak vidím ten posun, že jako hodně lidí jezdí na kole. Co krádeže kol? No, tak v Amsterdamu běžná téma, v Mnichově tolik ne, ale v Amsterdamu s tím člověk tak už tak jako počítá a nepořizuje si žádný dobrý kolo. Tam všichni jezdí na kole, který klidně můžou skončit v kanále a taky končí. Tam dokonce jsou 2 pánové, kteří mají jako svůj hlavní pracovní poměr lovení kol. Oni jsou jako rybáři kol a celý rok jako jezdí po nějakým trajektu tam a loví kola. A vyloví jich opravdu hodně, protože tam prostě končí ty kola velmi jednoduše, když tam není žádný zabradlí. Ano, a já jsem s ním teda počítala. Já jsem okolo nikdy nepřišla, jsem si ho zamykala pořádně, ale spousta mojich spolužáků od něj přišla, protože to jako není problém tam přešmyknout žádný drátek. On taky některý lidi si ty kola ani pořádně nezamykají, ale dostat kolo v Amsterdamu není vůbec žádný problém. To jsou kola na každém rohu, prodejný kol taky na každém rohu. Já jsem to potom vlastně využívala nějakou službu, která se jmenuje Swapfeeds, což jsou vlastně jako půjčovatelé kol, jako dlouhodobí půjčovatelé, takže jsem platila nějaký měsíční poplatek a když se mi něco stalo s tím kolem, tak jsem měla okamžitý servis nebo výměnu kola a nemusela jsem si vlastně pořizovat své vlastní kolo. Bylo to ke konci, když se mi moje kolo rozbilo a nemusela jsem už nic řešit, vlastně se mi to vyplatilo víc, než si kupovat teda nějaký vlastní kolo a pak řešit, kam ho dám, kde ho nechám. Tímhle s tím způsobem taky končí hodně kol vlastně v Amsterdamu, protože studenti odjedou a nemají to kolo kam dát, tak ho tam někde nechají na ulici. No, v Mnichově je víc peněz možná, v Mnichově je jakoby bohatý město. Tam se lidi i zakládají na takovou jako image trochu. Hodně populární je tam právě jakoby cyklistická silniční, když se vyjíždí právě do hor na těch ultralehkých kolech. A myslím si, že
dneska, jakoby v naší generaci, mít nějaký jako takovýhle sportovní kolo je jako větší status symbol, než mít třeba auto, protože auto je jako neekologický a je tam takovýhle mindset tohle z toho, takže tam spoustu lidí má drahý kola, i právě jako na jízdu do práce, spousta lidí má elektrokola, což třeba v Amsterdamu nebylo tak přijímaný. V Amsterdamu to bylo jako ty máš elektrokolo, Lenoch, víš, že jako prostě. Lenoch, přesně. A oni taky jako jsou štíhlí, ty lidi v Amsterdamu. Oni, jako tam je vidět, že opravdu sportujou a že jezdí na tom kole. V Mnichově třeba, možná jsou trošičku větší, ale to je taky tím, že tam asi konzumují víc piva a víc jako vlastně hodně podobných pokrmů jako my. Oni mají hodně tučný jídla a tam to taky není zase tak rozdílný. No. No, pivo a ty. Zeptám se, dá se vůbec v Amsterdamu, moje zkušenost v Amsterdamu je taková, že jako na levný pivo se tam fakt, ale otázka, co je levný pivo, ale jako přemýšlím, jestli jsem se dostal někdy tam pod 8 euro pořádně, nebo jako Jo, dá tak se, jo? to se Tak dá. asi chodím moc do těch turistických v Amstru. Hele, já myslím si, že jsem si kupovala pivo tak jako za 4,50. Jo, No. a jako točený, ne? Točený, no. ale oni jsou malinkatý. Oni No, to je většinou pravda, jsou no. třeba 3 nebo 4. Tak zaved ten Heineken tam takhle. No, oni tam mají jako docela hodně pivovarů, který se dají pro Čechy konzumovat, jsou jako moc dobrý vlastně, pšeničný piva, dobrý pivovar je tam Ivit, který to je také jako takový pštros ve vznaku, ty mají vlastně tam jakoby pivovar u jednoho takového větrného mlýnu, tak to je tam moc hezký a dá se tam sehnat pivo určitě v nějakých studentských jakoby takových těch barokavárnách. No a v Mnichově samozřejmě taky jako to je to podobný, je to cenově, ale ty piva jsou větší. Jasně. Oni jsou tupláky, ne? No tak tupláky se To zase už jako potom. v hospodě tak jako nedáš s kamarádama, protože ten tuplák, on je prostě strašně těžký a teplá. A on, když člověk potom jich pije víc, tak to už se nedá potom dopít tam na konci a dává větší smysl si objednávat jakoby víc těch melech, ale zároveň to není zase tak jako hardcore, jako třeba v Kolíně nad Rýnem, kde člověk dostává opravdu hodně malinkatý piva, to jsou spíš takové jednohubky a no to si potom člověk musí pořád objednávat, takže já si myslím, že my jako by Češi a Bavořani tak máme takový dobrý balans s tím půl litrem, no určitě. A když to spojíme s Oktoberfestem v Mnichově? No tak já jsem vlastně Oktoberfest se každým rokem zdražuje. Já jsem byla na Oktoberfestu už 2krát a je to jako zážitek prostě, který si myslím, že každý milovník piva by tam asi měl jednou, jo. Je to dost intenzivní, protože člověk musí pít, jinak ho se takovou vyhodí ze stolu, protože tam je spousta lidí, kteří čekají na ty stoly, tam je to opravdu úplně plný ty stany, jo, takže člověk musí dávat dýška, protože jinak se to těm vrchním nevyplatí. A oni si takhle prostě žijou nějaký sekuritas a řeknou, hele, tam ty dělají nějaký nepořádek, i když ho neděláš, ale ono ho stejně asi děláš, protože na Oktoberfestu to skoro nejde. Tam do tebe strkají lidi, ono se vlastně stojí na těch lavicích nahoře, takže tam pořád jako přepadáváš na někoho. A no, takže tam člověk musí prostě dávat dýška a pít a konzumovat, jinak bude nahrazen. Což teda potom jako po nějakých jako hodinách docela jako jde do hlavy. Co bych doporučila nějakým začátečníkům, jít na Frühlingsfest, což je vlastně takový malý Oktoberfest na začátku jara, někdy kolem dubna, května. A je to vlastně na té pláni, kde je ten Oktoberfest, tak jenom třeba na čtvrtině, jsou tam taky nějaký stany a není to tak intenzivní a není to tak známý teda mezi turistama, takže tam člověk může jít a nebát se prostě nějakých velkých davů. Ten rok se na Oktoberfestu stalo to, že se tak jako strašně zaplnil, že nebylo ani možný tam pouštět další lidi a nebylo se možný tam ani jako hnout, že prostě i ty ulice venku vlastně mezi těma stanama byly úplně plný. Což prostě je potom nebezpečný pro nějakou masovou paniku, kdyby se stala. No. Platí se na Oktoberfest jako ještě nějaký samostatný vstupný, nebo Ne. prostě přijedeš a jdeš pít? Přijedeš a doporučuji teda přijet hodně brzo, protože když se otevírají stany, tak já jsem zažila právě po tom covidu ten první ročník Oktoberfestu, když vlastně teda jakoby v covidu nebyl ten Oktoberfest, tak se očekávalo, že bude velký nával a byl. Ten první den se vlastně otevírá ten celý areál a lidi opravdu jako běží jako do těch stanů si zabrat nějaký to místo. Co jsem ale nevěděla, je, že se naráží sudy až někdy kolem 12. hodiny, takže tam třeba seš už jako od 8 ráno a musíš čekat do 12, než se narazí sudy a oni jako nepodávají žádný alkohol vůbec. No. Takže tam člověk musí přečkat, dát si nějaký jídlo, to jo.
No a potom tam vlastně seš jako a čekáš na kamarády. A některý tady dělají to, že potom protáčejí, jako že dělají novou rundu, někdy třeba kolem 4 hodiny, pak vyklidějí celý stán, vlastně potom ho vyčistí nebo připraví pro ty další hosty a potom pozvou třeba v 5 hodin jakoby další hosty. Takže to je taky jakoby, možnost, jak se dostat do toho stanu, a nebo tam jako hodit přes ten týden, protože je to tam opravdu hodně zaplněné. A jako byl to skvělý zážitek určitě, protože tam je spousta atrakcí, potom člověk nemusí zůstat úplně jakoby vlastně dlouho do noci, ale že je to tam jako pořád, protože lidi pijou jako já nevím, od rána do večera a je tam spousta atrakcí, taková Matějská pouť. Mhm. Dají se ty piva platit i kartou, nebo to je všechno cash? Jo, myslím si, že záleží na těch vrchních, ale mají karty taky, Jo, ano. dá se. No, záleží taky na tom stanu, ale vlastně to tam funguje takovým způsobem, že ty vrchní vlastně nakoupí to pivo jakoby na sebe a pak ti ho prodají. No, takže oni ho jako roznášejí, oni jsou vlastně živnostníci a žijou tam z těch sídlíšek a z toho. Takže myslím si, že se dá. Dokonce tam jsou i jakoby vinné stany. Dokonce je tam stan, který právě je pro nemilovníky piva, takže se tam přijde na své opravdu každý. Mhm. Já se ptám třeba i z toho důvodu, že vnímám často Německo z mé zkušenosti v různých městech, asi hlavně v tom východním Německu, takhle, když tak řeknu, že je takový konzervativní. A to, co se týče pladeb, myslím si, že Česko, můj dojem je takový, že Česko je co se bezkontaktních pladeb nebo kartových pladeb je jako vlastně mnohem dál, že to bankovnictví se jako posouvá v tom trošku líp. A pak druhá věc, ale ta s tím vlastně možná trošku souvisí, možná tolik ne, tak jsou obecně jako Wi-Fi. Že internetové připojení v Česku a možnost se někde jakoby lognout Wi-Fi je mnohem snazší než třeba v Německu. To máš pravdu. Já si myslím, že jsem se dostala do nejvíce situací v mém životě, kdy jsem nebyla schopná zaplatit právě v Mnichově, protože jsem neměla žádnou hotovost. V Amsterdamu a v Praze jsem se do toho snad jako nikdy nedostala. Vždycky byla možnost zaplatit kartou, i když třeba jako se jim to tolik nelíbilo, ale vždycky ta možnost byla. V Mnichově prostě jako nemají terminály, no. Prostě to tam opravdu jako nevidí rádi. Dokonce jsem se setkala i s tím, že jsem si byla někde jako na kebabu a dostala jsem vynadáno, že kvůli mě jde ekonomika do háje, protože platíme kartou. No, takže to určitě tam jako je v tom ohledu jako konzervativnější. No právě, že tam je třeba kolikrát, když už to jde, tak je tam nějaký samozřejmě limit, že třeba aspoň 2 eura nebo něco. Je dobrý, že v Česku fakt je rohlík, pomalu zaplatíš kartou, jo. nikomu to vůbec to nikomu nevadí a neuráží, ale tak asi záleží, jak mají pak banky nastavený poplatky. Ale je to jako fajn. S Wi-Fi si myslím, že jako pokud člověk potom nemá ten EduRAM, no tak se moc nepřipojí, no. Jsou tam nějaký ty hotspoty, ale většinou jsou placený, takže no tak jako člověk musí mít mobilní data, jako já už taky jako jedu na datech. Já jsem zvyklý tady na to, takový ten koncept těch internet kafe, to už moc jako není, protože každý kaféčko má vlastně jako nějakou Wi-Fi a kolikrát to má někde na tabuli napsaný. V Německu, a to je vlastně skoro jedno v jakém místě nebo městě, tak jsem třeba šel jako do kavárny, že tam udělám nějakou práci na počítači. Teď to byla taková ta až pomalu vídeňský styl kavárny, takový ten jako hrozně slušnej, ne tak studentský, jako je, já nevím, Cafedu nebo něco podobného v Praze. Nebo tady dole, že jo, pod studiem je Zrno Zrnko, tak prostě v tomhletom stylu. A když jsem se ptal na Wi-Fi, tak to byl prostě takovej, já nevím, dvouvětový heslo, který bys vůbec nemohla uhodnout a ještě se kroutili, že mě vůbec nechtěli dát, že třeba pro zaměstnance jenom. Já si myslím, že to je z toho důvodu, že mají větší obrat, když se jim točí lidi a když jim tam nikdo nevysedává. Jak teda v Amsterdamu, tak v Mnichově jsem se s tím taky setkala, že prostě Wi-Fi jako nevedou, no, protože oni to nevidějí rádi, ty notebooky. V Amsterdamu jsem teda jako, dokonce jako hodněkrát viděla, že tam opravdu byly notebooky jako zakázaný, že člověk ani jako nemohl prostě se vytáhnout notebook v kavárně, protože tam ty věci neviděli rádi, nebo to rušilo třeba okolí. Co tam taky jsem jako s tím jsem tam jako setkala, byla nějaká offline komunita. To vlastně poprvé jsem byla na nějakých eventech, kde byly zakázané telefony. Oni nám sebrali telefony do takového trezoru a člověk tam jako musí interagovat s jinýma lidma, protože každý je hozený do té studené vody, každý je ve stejné situaci. A byly tam různé teda aktivity, které jsme si mohli vybrat, jak třeba stolní hry, tak nějaké omelvánky, spoustu lidí mělo knížku sebou a bylo to hrozně příjemný. A takže oni, ten koncept, to byly vlastně různý teda eventy, ale i právě kavárna, kam se jako zavíral nějaká jako soukromá společnost na 2 hodiny třeba denně, že tam jako prostě nemohl člověk vůbec být na internetu. A takže to bylo docela fajn.
v Mnichově jsem potom teda se taky snažila dostat do nějaké offline komunity, ale lidi tam normálně byli na telefonu, těm to nějak jako ta definice toho offline nebyla úplně jako jasně formulovaná, si myslím, protože pro ně offline bylo to, že byli teda venku a že měli nějaký event spolu, ale to, že tam s sebou měli telefony, tak to nikomu nevadilo. No. Ještě se mně líbilo, ty jsi pochválila pražskou nebo českou jako Mhm. MHDčka a dopravu. Vím, že na Německo se často, a to možná, že pro hodně lidí jako Německo vzor a tak dále, ale na Německo se hodně nadává, co se týká vlakové dopravy. Mhm. No tak my máme snad jako nejvíc rozšířenou síť v Česku, jako jak vlakové dopravy, tak ale jako v Praze taky jako veřejná doprava je skvělá. V Německu je prostě větší, takže tam ty vzdálenosti pro ty vlaky jsou taky markantnější, jako urazit to zpoždění bývá tím pádem mnohem větší a jako já jsem s tím neměla zase tak velký problém nikdy, že by mi třeba něco ujelo, nebo že bych něco jako, že by se něco spozdilo. Ale samozřejmě jako člověk se na to musí dát trošku větší pozor než u nás, no, jako nejde to tak hladce jako u nás. A zároveň teda ty ceny jsou vyšší, takže on potom člověk si rozhodně chce říct třeba o peníze zpátky, jako za nějaké zpoždění, což oni většinou dávají, takže to jako není problém, no. Ale tak tyhle ty předsudky vůči Deutsche Bahn určitě jako mají něco do sebe, no. Jo. Mm. Takže my totiž máme taky jako tendenci nadávat na české dráhy, ale Mhm. vím, že i v Německu se tohle děje. Ano, přesně tak, jako to není v nějaký vyvinutosti nějaký země, to je prostě, to je všude tohle. Já si myslím, že bychom měli být hodně rádi za to, co máme a myslím si, že tyhle ty výjezdy do zahraničí právě ukazují lidem nejenom jako jak se žije právě v tom zahraničí, ale jak se žije u nás, že to člověk prostě možná mnohem víc uvědomí, když to chvilku nemá. Rozhodně, jako to srovnání toho, když člověk žije v zahraničí, pak se vrátí a uvědomí si ty rozdíly a co Mhm. je třeba někde lepší, co je někde, no, to je hrozně fajn. Já ještě zpátky zase z Mnichova skočím do Amstru. Zeptám se samozřejmě jako důležitý téma pro asi nějakou skupinu lidí, ale zároveň, když tam někdo jako jede turisticky, tak to může být buď pozitivum nebo negativum, a to je CBDčko. To Aha. znamená, samozřejmě jako ten vzduch je tam trošku tímhle zamořený, možná, a možná někomu to fakt sedí a možná tolik ne. Jsi s tím v pohodě a jaká je tvoje zkušenost jako s No tímhletím? tak v tom centru města, tak tam určitě na každém rohu ucítíš tu vůni. Spoustě lidem to centrum nevyhovuje a nechodí tam ani. Takže jako studenti i jako místní a lidi z Amsterdamu prostě nenavštěvují centrum, protože je to zaplněný turistama, je tam ten Red Light District, který jako není úplně sympatický třeba některým lidem. Tím pádem, co se ale stalo v Amsterdamu, je to, že oni vlastně vybudovali z těch okolních nějakých čtvrtí taky jakoby vlastně hrozně vibrantní nějaký neighborhoody, takže člověk nemusí jít do centra, aby jako něco zažil. Což třeba v Mnichově pořád ještě nefunguje. Tam jako ten okruh toho centra je celkem prázdný. Jako není tam, vlastně člověk nemá, proč by tam úplně jako jel, jsou to spíš rezidenční vlastně jako nějaký místa, nějakých pár kabaret tam možná bude, ale není tam úplně co dělat a možná to tam nežije. Takže člověk se musí tak jako nahrnout do toho centra, když to právě v tom Amsterdamu už se jako to fakt nedá, takže se to právě spíš naopak teď dává jako do toho okolního prostoru, což mi přijde hrozně fajn, že člověk potom nemusí právě tam jako do toho centra může jako si projíždět všude možně a to město vlastně mnohem víc pozná. Um, v Amsterdamu teda potom jsou nějaký zákazy samozřejmě na to kouření, protože to by asi bylo potom trochu moc. Tam člověk může kouřit u těch coffee shopů, ale jsou tam klidně pokuty za to, když člověk kouří na nějakých místech, ono třeba u nějakých jako dětských hřišť, jako, tak to třeba fakt jako člověk nemůže. V Mnichově nedávno taky povolili vlastně konzumaci THCčka, nebo CBčka taky, takže tam jsou taky nějaké omezení, jsou taky nějaké jakoby zóny, kde člověk nemůže u škol právě, u hřišť a člověk se na to musí dávat pozor, ale ta konzumace je možná, ale v mnohem menší míře. Člověk teďkon po s tím srovnáním jako z toho Erasmu a do tečka, tak je tam jako vidět ten rozdíl toho, že to je cítit na více rozích, než bývalo, ale spíš se lidi jako nebojí ukázat s tím, no. Spíš tenkrát to podle mě ta konzumace byla tak i tak někde, jenom trošku víc zastrčena. Hm. Myslíš, že to je víc jako věc těch turistů, nebo i ti lokálové prostě do toho v pohodě jdou?
No, myslím si, že jako turisti konzumují určitě nejvíc THCčka, ale lokální lidi, myslím si, že se s tím každý asi setká, protože, nebo víceméně, jako většina lidí se s tím asi setká a zkusí to, protože to tam opravdu je na každém rohu a je to jako jednoduché. Na druhou stranu tím, že je to jako legální a je to na tom každém rohu, tak člověk nemá takovou tu rebelskou potřebu něco takového dělat, protože to není už vůbec rebelský, no. Takže si myslím, že je hrozně fajn to, že tam edukují o tomhle tom, ty lidi vlastně vědí, co to je, vědí, co kupujou, ve školách jim říkají, jak se s tím zachází a co dělat v případě, když třeba mají nějakou jakoby nepříjemnou zkušenost. Takže je to jako otevřený téma a je to mnohem bezpečnější tím pádem pro tu konzumaci. Tím pádem taky potom třeba lidi jako tolik nekonzumují, protože vědí, že to třeba není pro ně. To nám asi tady u nás jako chybí, takovýhle nějaká osvěta o tom, nějaká prevence taky, protože prevence není to říkat, nedělejte to, ale spíš jako, když to teda uděláte, protože se to asi stane, jako každý se to někdy něčím takovýmhle projde, tak spíš vědět jako, jak to dělat bezpečně, no. Mhm. Jak fungují ty coffee shopy? Když tam přijdu, nakoupím a dobrý, nebo jakoby, že jo, oni se jmenují navíc coffee shopy, ale úplně o kafe to není. Tak kafe tam taky klidně člověk pořídí, ale člověk tam musí být samozřejmě plnoletý, hodně coffee shopů požaduje teda, no většinou by měli teda požadovat jako IDčko a prodávají ti buď jako sebou, anebo si můžeš tam jako předbalený, jak brká se, No že jasně, to no. říká, tak to tam můžeš koupit. A konzumace vlastně tabáku je zakázaná ve vnitřních prostorech, tím pádem prodávají buď vlastně čistou marihuanu, anebo namíchanou s nějakýma bylinkama. Protože stejně jako teda vlastně všude v Evropě, myslím, že je ta konzumace právě cigaret jako ve vnitřních prostorech zakázaná a stahovalo by se to i na tohle. Když bych se tě zeptal, nějaký srovnání těch měst, pozitiva i negativa, dokázal bys něco vypíchnout? Jo, já mám všechno pozitivní, jako ty pozitiva jsou určitě převažující nad negativama. Negativa samozřejmě v Amsterdamu byly ty finance a zimní počasí. Pozitiva tam byly určitě pro mezinárodní studenty angličtina. Ta je tam prostě úplně všude. To, jak to město žije, to, jaký tam jsou komunity mezinárodní a že tam člověk najde úplně všechno. V Mnichově naopak prostě konzervativnější, je tam těch možností trošku možná méně, když má člověk nějaký hodně níž zájmy, tak se tam třeba nemusí úplně najít, ale pořád je to velmi jako mezinárodní město, pořád tam jsou mezinárodní komunity, ale jsou oddělenější asi od těch jakoby místních komunit. Myslím si, že ten Amsterdam byl promíšenější. Nějaká negativa, no, ještě si myslím, že s tou nějakou technologií tam mají co dohánět, protože digitalizace tam teda ještě nedohnala. Když jsem se zmínila o naší datové schránce vlastně české, tak mi to skoro nevěřili v Mnichově, protože tam žádný takovýhle systém nemají a chodí mi spousta dopisů vlastně každý měsíc, na co jsem vůbec tady nebyla zvyklá. Na druhou stranu já potom občas nevím, že mi něco přišlo do datové schránky, takže ten dopis tě vždycky jako aspoň dostihne, no. No, jinak těch pozitiv potom určitě jako pracovní příležitosti tam jsou skvělý, protože když člověk teda umí ten jazyk a nemusí ho umět nějak perfektně, já nejsem rodilá mluvčí, já jsem se naučila němčinu na Gimplu a pak právě jako při tom studiu nějak tak, ale umím dobře mluvit, ale nějaký členy nebo psaní, velký písmena, malý písmena, takovýhle věci úplně neřeším, ale vlastně to ty lidi tolik nezajímá. Ty lidi zajímá v práci, že něco dokážeš odvíst, že se dorozumíte, víte teda, co máte dělat a samozřejmě potom, když člověk chce nějaký jako kolegy i mimo práci mít jako přátelé, tak je dobrý teda v té němčině komunikovat, ale ale není to tak drastický, že by člověk musel jako umět úplně perfektně. Mhm. Když sleduju tvůj Instagram, přijde mně, že seš taková jako lovkyně hidden gemů. Že prostě dokážeš ocenit nějakou architekturu, i interiér a podobně, ať už to je nějaká knihovna nebo nějaká zajímavá budova, vyhlídka. Chtěla bys se o něco podělit třeba z Mnichova i z Amstru? A možná teď to řešíš víc v Mnichovu, viď? No, myslím si, že naopak v Amsterdamu to Tak? bylo tohle hodně markantní, protože oni hodně staví,
tam není dostatek bydlení, takže oni musí, ale je tam spousta právě nové architektury, smíšené právě s tou starou, protože oni ji dost respektují. Moje nejoblíbenější architektonické studio to vlastně pochází jakoby z Rotterdamu a oni staví budovy, které otevírají veřejnosti, protože oni mají takovou filozofii, že když člověk vlastně zabere nějakou plochu, tak by ji ale měl nějakým způsobem taky dát jakoby zpátky těm lidem. Takže tam buď dělají nějaké střešní terasy, kde člověk může mít takovou vyhlídku, nebo kavárny, nebo jako vlastně nějaký prostory, který slouží potom lidu zpátky. To bych hrozně ráda viděla i jinde v Evropě. V Mnichově bohužel jako stavebnictví je pořád hodně konzervativní. Je to i právě z toho důvodu, že se donedávno ještě nesmělo stavět výše než ten hlavní kostel, ten Frauenkirche v centru. Teď se to mění, protože ten Mnichov se taky rozpíná a potřebuje víc míst pro lidi. Taky to nemůže být úplný skanzen, protože jako to město potřebuje se nějakým způsobem vyvíjet. Bohužel teda ale nějaký extravagantní architektonický plány tam nikdy nejsou úplně jako potvrzený, protože lidi to nevidí úplně rádi, oni jsou tak jako hodně při zemi, když to v Amsterdamu tam je prostě možný úplně všechno. Bylo to hrozně zajímavý, tam jsou nádherné budovy, které se jako může opravdu dojít a myslím si, že se to hodně lidí neuvědomuje, že prostě když je nějaká krásná budova nebo když člověka něco zajímá, tak má možnost jít dovnitř. Ono, jako to nejhorší, co se může stát, že ti řeknou, ať jdeš pryč. Oni většinou jako policajti na tebe nezavolají. A myslím si, že by se třeba lidi neměli bát právě takhle prozkoumávat. Takže tohle to dělám hrozně ráda. A dělám to ráda ale i v Praze. Jako v Praze máme taky spoustu takovýchhle budov. Samozřejmě třeba brutalistické budovy, různý, které jsou jako velmi originální vlastně v našem prostředí. Takže to mi třeba potom chybělo jako v Mnichově, že tam vlastně není tolik co prozkoumávat. Mhm. A ty jsi víceméně strávila nějakých posledních 5 let takhle v zahraničí. Vracíš se ráda do Česka? No vždycky, určitě. Já jezdím do Česka, já nevím, teďkon poslední rok jsem tu každý, jako jednou za 3 měsíce, se sem určitě jako dostavím. Je to i z toho důvodu, že třeba využívám služby, které jsou tady levnější, kadeřníky a kosmetiky a takovéhle věci. Samozřejmě mám tady ještě nějakou jakoby, teda potom privátní zdravotní péči, jinak jsem teda pojištěná zdravotně potom v Mnichově. Zase takový rozdíl nevidím vlastně v nějaký péči. Co mě hodně překvapilo teda v Nizozemí, je, že ta péče zdravotní nebyla vůbec dobrá, což by člověka nenapadlo. Jako v Česi tak jako říkáme, že Nizozemí je taková vyvinutá země hodně, no akorát třeba porody jsou vlastně stanoveny vždycky jako doma a jenom když se něco stane, tak se jako jede do nemocnice. Což pro mě byl jako velký šok, nebo když člověk má nějaký bolesti, tak většinou dostane předepsaný prostě paralen, paracetamol a ukažte se po 1 týdnu, co se vám bude, ale ono většinou, když jdeš tomu doktorovi, tak už jako ten 1 týden uplynul, no. Takže tam to bylo takový těžší s tím zdravotnictvím. To mě hodně překvapilo. To byla asi taková jako jedna jako negativní věc na tom, co jsem tam viděla. No jinak vlastně jako za žádný rozdíl velký nejsou. V Německu zdravotnictví srovnatelný. Velmi, možná zubaři budou levnější asi tady v Česku. No. Mhm. V rámci Mnichova teďka jedeš svoji kariéru, seš prostě nějaký marketingu, komunikační agentuře. Ty jsi mě zmiňovala, že vlastně tam pracuješ teďka nějakých 9 měsíců. Jsem 9 měsíců zaměstnaná právě na pozici stratega, takže dělám strategie. Ty máš totiž srovnání i jako z nějaké agentury tady v Česku a zároveň teďka v Německu. Je ta práce nějak jiná? Tak já jsem vlastně dělala jiný práce, takže nedokážu úplně přesně srovnat mezi pozicema. Spíš možná to prostředí. Ale to prostředí, já mám pocit, že v Německu je to všechno hodně diplomatický, hodně politiky, hodně takového hraní si na něco, což mi moc nevyhovuje, protože se člověk tak nějak musí dávat pozor před někým pořád, může to být vždycky něco použito proti tobě. Jsou tam hodně takovýhle hry, no. Myslím si, že my jsme upřímnější v tomhle. My někdy až moc, ale vlastně jako mě to taky docela sedí, no. Já jsem tady nedávno srovnával s někým třeba přístup Japonců a Čechů v některých věcech a samozřejmě všechno má svoje pro a proti,
ale mně se vlastně docela líbí a sedí, když někdo si o tobě něco nemyslí dobrýho, tak ti to fakt řekne. Tě Mhm, prostě pošle do toho zadku, ale to v některých zemích jako jedu hrozně diplomaticky a ty jako nevíš. ano. No. Tak to takhle přesně bývá a i třeba jako nějaký ty procesy té firmy, že se to dostává vlastně k tobě docela pozdě. A já jsem teda pracovala ve srovnatelně velkých firmách asi, takže nějakých třeba od 100-150 zaměstnanců. Um, takže to dokážu vlastně srovnat tenhle jakoby velký prostředí, nebo středně velký. A jako fungovalo to tady mnohem transparentnější. Vlastně dřív se ke mně dostávaly nějaké informace. Ono záleží asi firma od firmy samozřejmě, ale bylo to takový možná komornější v nějakém smyslu. I ty lidi se znali třeba mezi týmama víc. Myslím si, že v Německu je taková větší rivalita i mezi těma oborama a lidi se moc jako nechtějí mixovat mezi sebou a třeba když má nějaký problém s nějakým klientem, který nějaký tým má, tak se o tom vůbec nebaví a nechtějí s tebou třeba ani jako jíst v oběd. A oni se jako tak jako chovají přátelsky, jako usmívají se na tebe, ale to je všechno. A vlastně jako nikdy to nejde nikam dál, že by tam vzniklo nějaký přátelství. Takový hodně povrchový všechno. Mhm. No musím říct, že tvoje studijní lomeno kariérní cesta se minimálně takhle na začátku skvěle povedla, tak to zní dobře a přeju ti to, protože je to přece jenom úspěch vyjet dvakrát, de facto 2,5krát nebo až 3krát do zahraničí podle toho, jaký překryvy berem, ale prostě dvě místa minimálně a vlastně krásně to vedlo k té práci, kterou teďka máš prostě v Mnichově a ještě v oboru, který tě baví, což je jako ideálka, že studuješ i vlastně jako pracuješ v tom, co chceš. Jo, hezky mi to navázalo a myslím si, že to studium v zahraničí mi 100% pomohlo v tomhle tom, protože oni sice jako uznávají české školy, samozřejmě máme skvělé školy, ale ta zahraniční zkušenost a to, že máš nějaký multikulturní prostředí a máš potom zkušenosti z jiných oborů a od jiných lidí a kultur, tak je třeba v mém oboru jako v tom marketingu nebo v komunikacích jako hrozně žádaný, protože pak má člověk rozšířený obzory a dokáže se koukat i jinam, ale není to jenom o nějakém tom sociálním prostředí, ale i o tom třeba, nějaký nástroje používám, protože knih by se třeba nedostala v Česku, protože v Česku používáme jenom nějaký, jinde používají zase jiný, takže člověk si jako i najde nějakou svou jakoby pracovní cestu trošku jinou. Tím, jak jakoby vlastně řeší nějaký úkoly a co používá a jaký zdroje na to používá. No, tak přeju, ať se daří dál a ať je ta tvoje cesta i v Mnichově, i třeba někde jinde po Německu nebo v zahraničí dál zajímavá. Děkuji moc, ráda jsem přijala pozvání. Super. Zároveň děkuji vám, že jste dneska poslouchali a nebo nás sledovali třeba na YouTube. Budu rád, když to nebude jenom u toho sledování, ale když tam dáte taky odběr a budu se tady těšit buď příště já, nebo někdo z mých kolegů Betty a Tonda a děkujeme, že jste s náma. Mějte se hezky, ahoj.